námi je vše blíže. Zdravíme u dalšího videa světa dalekohledů. Opět v tradičním složení Pavel Krátký, David Šimek. Tentokrát máme tu čest představit vám žhavou novinku z portfolia Nikonu, kterou nám osobně přivezl zástupce Nikonu Oldřich Rod. Pánové, tady máte náš nový Nikon Stabilized. Děkujeme. Už se těšíme na testování. Nyní jsme na malebném letišti ve Strunkovicích nad Blanicí, kde máme jedinečnou šanci vyzkoušet, jak tento dalekohled bude použitelný na pozorování letadel, protože právě pro tento účel je dalekohled se stabilizací naprosto ideální. Zkouším střídavě zapínat a vypínat stabilizaci a musím říct, že to je obrovský rozdíl. Se stabilizací opravdu jsem schopný spoustu detailů. Když stabilizaci vypnu, tak je obraz značně rozechvělý. Tak to znáte to pekelně. Dalekohled je vyráběn ve dvou různých zvětšeních, a to 10x a 12x, vždy s průměrem objektivu 25 mm. Zajímavým parametrem je rovněž šířka zorného pole, která je u desetinásobného přiblížení 95 metrů na vzdálenost 1 km, zatímco u 12 je to 79 metrů ve vzdálenosti 1 km. Stabilizátor je napájen 2 tužkovými bateriemi s výdrží až 12 hodin kontinuálně chodu. Použít lze jak nabíjecí, tak alkalické tužkové baterie. Stabilizátor dokáže eliminovat až 80% třasu rukou a dalekohled je vybaven i ochranou proti vybití, kdy se po 60 minutách stabilizátor automaticky vypíná. Mnoho lidí zná stabilizaci z našich objektivů. Méně se už ví, že jsme měli první analogový kompaktní fotoaparát s redukcí vibrací. Před 20 lety jsme představili stabilizované dalekohledy, které byly ovšem větší a těžší než tento nový kompaktní Nikon Stabilized, který právě uvádíme na evropský trh. A tady vidíme srovnání nového Nikon Stabilized s tradiční modelovou řadou Nikon Sportstar EX 10x25 a klasický stabilizovaný dalekohled, který je na trhu běžně dostupný. Tady je patrný, že Nikon Stabilized je velikostně nejbližší právě kapesním modelům, oproti ostatním značkám výrazně kompaktnější a lehčí. V krásném prostředí ekofarmy v Horních Chrášťanech si teď vyzkoušíme, jak Nikon Stabilized obstojí při pozorování divoké zvěře. A opravdu se tady bude na co koukat, protože v okolí můžeme pozorovat jeleny, laně, daňky, ale třeba také muflony. Takže pojďme na to. Opravdu výraznou výhodou je i to, že díky té stabilizaci se dá Nikon Stabilized použít velmi dobře i jednou rukou, což je u kapesních dalekohledů běžně v podstatě nemyslitelný. Jakožto českobudějovičtí rodáci a fanoušci českobudějovického hokeje jsme se rozhodli jít vyzkoušet tento dalekohled i na sportovní utkání, a to na hokejové utkání České extraligy, a musím říct, že dalekohled určitě obstál.
Dovedu si představit, že na větších atletických nebo fotbalových stadionech by se uplatnil i lépe, ale i tady se dalekolet osvědčil a dokázal, že i při dynamickém pozorování sportu se dá použít. Dnes jsme vyzkoušeli nový stabilizovaný dalekohled Nikon Stabilized 12x25 a zjistili jsme, že může být velmi praktický. Nejen při sledování zvěře a letadel, při různých leteckých show, ale třeba i při sledování letadel dopravních. Využití určitě najde, ale i při koukání na nějaký sport. Ano, dovedu si představit například pozorování dostihu, atletiky nebo jachtingu, ale těch sportů bude určitě víc. No a nezapomínal bych ani na kulturní akce, určitě na koncertech najde takový dalekohled své uplatnění. Nezbývá než dodat, přijďte si tento skvělý dalekohled vyzkoušet k nám do prodejny v Českých Budějovicích, protože máme tu čest, že jsme distributorem tohoto dalekohledu pro Českou republiku. A v neposlední řadě nezapomínejte sledovat naše další videa, protože s námi je vše blíže.